15. ročník judo Kralupy Cupu přivítal v hale na Cukrovaru mnoho výborných sportovců. Dvoudenních závodů se zúčastnili jak děti, takzvaná mláďata, tak i žáci, dorostenci a nechyběli ani dospělí, tedy muži a ženy. V soubojích se utkalo celkem 228 závodníků, z toho 13 bojovníků reprezentovalo město Kralupy nad Vltavou. Ti nejlepší nejenom, že stanuli na stupni vítězů, ale získali i krásné medaile a poháry. Z rad rodičů se angažoval i tatínek kralupského závodníka pan Svítek, který pro účastníky vyrobil originální diplomy. Organizace závodů spočívá v dlouhodobé přípravě. Co shledáváte na organizaci nejtěžší? Já bych řekla, že všechno. Postavit žíněnku, na to musíme sehnat lidi, rodiče, starší členy oddílu. Zajistit rozhodčí, to bývá dneska problém, protože zase ty rozhodčí nemají takové velké ohodnocení, nemůžeme jim to ani mi dát takový třeba nějaký větší ohodnocení než podle tabulkových směrnic svazu juda. Do Kralup nakonec přijeli sudí z Prahy, ze středních Čech a pozvání dokonce neodmítli ani Severočeši. I když se z této soutěže dále nepostupuje, mnozí ji berou jako přípravu na poslední postupové říjnové závody, které se uskuteční v Teplicích. Přestože sezóna začala, kralupský oddíl stále nabírá nové zájemce. Mohou se přihlásit ty úplně nejmenší děti, třeba od roku a půl, ty chodí cvičit v pátek na 3/4 hodinky, ty úplně nejmenší do těch 3,5-4 let cvičí s rodiči, za jejich pomoci, tam můžou na našich trampolínkách, na takzvané duchně, máme tam spoustu věcí, na kterých se i tyto mrňata vyřádí. Před přípravou která je určena dětem od 3,5 až 4 let, se budoucí nadějní judisté učí kotrmelce a základy pádů. Po zvládnutí těchto základů děti pokračují v přípravce a z ní už zbývá jen krůček do postupového družstva malých žáků. Přihlásit se mohou i starší děti, které se rovněž nejprve naučí základům a záleží jen na nich, zdali se budou judu věnovat závodně nebo pouze pro radost. Na 15. ročníku judo Kralupy Cupu se kralupští závodníci umístili na nejvyšších příčkách. Pozbírali všechny barvy medailí. Závody byly nejtěžší, zvláště pro mláďata. Dovolíme si proto zveřejnit pouze výsledky nejmladší kategorie. První místo získali Václav Pokorný a Marek Novák. Na druhém místě skončil Samuel Krecr a třetí místo vybojovali Lukáš Gleich, Nikola Pospíšilová a Jan Richter. Nejmladším vítězům i vítězům ostatních kategorií gratulujeme a přejeme celému oddílu mnoho dalších úspěchů.